Vidíš to vánici, Lenku? To už je všichni čerti. Lidi mě máš utlený, tak v tom sněhu musíte sedět. Už roky nebylo tolik sněhu, jako tehdy na Mikuláši. No jo. Ono to ještě jednou o Mikuláši vypráváte. Jo. Tak to Josefína nám vždycky vyprávěla Mikuláši. Ta Josefína, to Mikuláš je z Rusic. A ta Mikuláš z Rusic, tak ten vám chodíval za dětmi a chodíval až z Vídně. A to byli právě takový strašliví čerti, kterých se kdysi dávno bávala ještě moje babička. Ne vaše babička, ale moje babička. To vám byli hrozní, hrozitánský čerti. Povídal si o tom můj tatínek s tovaršem Vilímem. Já jsem to jako neměla slyšet, ale přece jsem to slyšela. Hodně jsem se bála, dostala jsem z nich opravdový strach. A když konečně přišel ten tajemný večer, kdy měli Mikuláši přijít a nadělovat na dílku, nebyla bych vylezla ven ani za zlaté prasátko. Slyšela jsem, jak venku vřískají děti a občas přeběhne nějaký vřískající a křičící kluk přímo kolem našeho baráku. Toho asi čert honí, říkával tatínek. No ale tovaryš Vilím říkal, ne, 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 takového kluka čert hned do pekla neveze. On mu jenom někde za rohem nalupá, napraví ho a zase ho pustí. Trošku mě to uklidnilo, ale že by úplně, tak to zase ne. A přesně v té chvilce se najednou ozvalo na okno a hned také na dveře. Čerti, už jsou tady, křičel můj bratříček. A já jsem na to šup vlezla pod postel. No, najednou jsem slyšela, jak maminka otvírá dveře. A tatínek si povídá s Mikulášem. Dobrý den, Mikuláši, tak už jste přišli? A Mikuláš odpovídal. Ano, ano, už jsme tady. A táta na to. A kde máte čerta? A Mikuláš. Nechal jsem ho u vaší hrušky, Javornice. Uvázal jsem ho před domem, protože vy tu tady máte tuze málo místa a on, rošťák chlupatá, by vám to tady celé roztřískal. No, čert byl tedy před barákem, trošku mě to uklidnilo, ale ne úplně, protože Mikuláš se najednou začal ptát po dětech, jestli tady nějaké jsou. A maminka říkala, ano, Mikuláši, máme tady děti. Vylez, holka jedna nezbedná, vylez z té pod postele. Mikuláš chce s tebou mluvit. Moc se mě nechtělo, ale měla jsem strach, že Mikuláš půjde před barák pro toho čerta. No a tak jsem teda vylezla. Klekla jsem na kolena naprostřed světnice. A to jsem udělala správně, protože Mikuláš řekl modlit. Tak jsem začala odříkávat všechny modlitbičky. Andělíčku, můj strážničku, opatruj mě mou dušičku. A hned jsem na to navázala další. No mlela jsem páté přes deváté. Ale Mikulášovi se to přece jenom líbilo. Pochválil mě. Potom se zeptal maminky a tatínka, jestli jsem hodná, jestli doma pomáhám, jestli si dělám úkoly do školy, jestli trénuju na klavír a taky na čelo. No a když všechno maminka řekla, že ano, no tak mě z košíčku dal spoustu dárků. Měla jsem z toho obrovskou radost, protože tolik dárečku jsem nikdy nedostala. Tady ti vídenští čerti a Mikuláš byli strašně hodní. Začala jsem radostí tancovat kolem trojnožky, skákat po jedné noze a potom zase po druhé noze. A potom mě napadlo, ten Mikuláš, ten byl hrozně moc podobný naší sousedce, tetce Skřivánkové. Měl úplně stejný hlas. Dál jsem se ale tou nápadnou podobou nezabývala a byla jsem ráda za krásné dárečky. Thank you.